Ahoj, zdravím vás zas a znovu z výstavy SHOT Show. Dneska už naposledy jsme ve stánku našeho dlouhodobého partnera firmy Reximex. Zde na SHOT Show uvedli jen pár novinek. Některé novinky budou uvádět ještě na IVA, tak pojďme se na ně podívat. Jedna z těch novinek, která se nám líbila, ale která je zatím pouze v prototypovém modelu, je tato westernová PCP zbraň, kdy vlastně vzduchová kartuše je zde nahoře a hlaveň je pod tím. Je to taková westernová klasika, mně se to líbí. Z firmy Reximex nám řekli, že to bylo na základě poptávky z Velké Británie od jejich dealera, který v tom vidí velký potenciál, a samozřejmě taky zde v Americe. Ve skutečnosti bude ta zbraň spíše poniklovaná, bude s nějakými westernovými ornamenty a je zde vlastně nabíjení spodní pákou, ale jinak je to klasické PCPčko. Uvidíme, v jakém tvaru bude, nebo finálním tvaru, v jakém bude ten zásobník, jestli bude takhle kulatý. Mně se to jako myšlenka moc líbí, protože já ty westernové zbraně mám rád a pro firmu Reximex je to zase něco jiného, protože oni vyrábí spíše moderní zbraně nebo vzduchovky v moderním pojetí a teďka přišli s prvním takovým oldschoolovým designem. Potom máme vlastně modely, které máme v nabídce běžně, což jsou Zone, podle mě jedny z nejprodávanějších PCP pistolí u nás na českém i slovenském trhu. To jsou tyto RPAčka v různém provedení, už dělají i v poniklovaném, v takovém stříbrném provedení. Pokud někdo chce pistol, tak opravdu neváhejte, myslím si, že RPA nebo RP s prodlouženou vlastně pažbičkou si můžete zakoupit. Pojďme se podívat na další novinky, ty jsou tady ze strany. Zde můžeme vidět například model Tormenta, který se u nás díky vyšší ceně moc neprodává, tak firma Reximex teďka přišla vlastně s tím, že odstranila zadní láhev, ponechá vzduchovou kartuši pouze vepředu. Ta zbraň je strašně lehoučká, je kompaktní a zároveň cena bude příjemná pro koncové uživatele, takže myslím si, že díky té ceny se ten prodej zvedne. To samé můžu říct o modelu Meta, který teďka prodáváme vlastně i v provedení premium a s nastavitelnou zadní bodkou, a firma Reximex přišla s tím, že vlastně udělala plastovou zadní bodku, celý tento spodní rám je plastový, to znamená odlehčila tu zbraň a nejenom odlehčila, ale i výrazně slevnila při výrobě, to znamená promítne se to i v koncové ceně pro zákazníky. Takže firma Reximex jde tento rok spíše tím stylem ty zbraně trošku upravit a slevnit je, a mají potom označení jako Meta má light verzi, Tormenta bude taky light verze, ten Nix taky zkrátili, udělali kratší hlaveň, menší láhev, ta zbraň je více kompaktní a zase ta cena bude trošku nižší. Pojďme si říct ještě něco dovnitř. Firma Reximex nám taky prozradila, že vlastně pracuje na CO2 verzi té pistole. Uvidíme, kdy bude ta pistole v nějaké klasické sériové výrobě. Za mě já radši preferuju ty PCP pistole, ale samozřejmě je to člověk od člověka, zákazník od zákazníka. Můžete si vybrat i tu CO2 verzi, až bude na trhu. A zde ještě bych chtěl ukázat, pokud to dobře budeme zabrat, ještě zbraně Acura Lyra. Lyra je známá, ta se u nás prodává velice dobře. Je to jeden z nejlevnějších modelů na trhu, ale zároveň je dostatečně kvalitní a má perfektní dřevěnou pažbu. Zde je Lyra vlastně Lyra K, která má láhev oproti vzduchové kartuši a je trošku kratší to provedení. S firmou Reximex my spolupracujeme strašně rádi, protože i když se vyskytnou nějaké problémy při užívání, tak oni nám poskytují plný support vlastně, co se týká náhradních dílů, takže se neváhejte i vy jako zákazníci na nás obrátit, pokud něco chcete. Jsme exkluzivní dealery této značky pro Českou a Slovenskou republiku, takže děláme jejich jak záruční, tak pozáruční servis. A to je tak asi všechno, co jsem chtěl říct. Je to vlastně poslední video na SHOT Show.
My už v sobotu odjíždíme s kolegou domů a započneme velké přípravy na IVU, kdy budeme v podstatě prezentovat značky Epic a značku Taipan, výrobky Presslak a taky puškohledy Valiant. Budeme vám přinášet podrobné reportáže i z IVY. Ta show IVA je pro vzduchovkáře daleko důležitější a zároveň tam všichni ty výrobci uvádí ty hlavní novinky. Takže se máte na co těšit. Například Taipan uvede svůj první semi-automodel, Epic tam taky uvede nějaké svoje novinky, Presslak započne svoji sériovou výrobu slagů, takže všechno uvidíte z IVY. Mějte se a zase příští rok na SHOT Show.